Ahojte lidi, tak zase vás vítám u mého dalšího videjka, zase v lese. Dneska tohle videjko bude o vaření, dneska si udělám zelňačku. Jsem si už udělal cibulku, takže si to teď už zaliju, zasypu, nechám to povařit a jenom si to kvůli baštu. To mám zase vodu. Nenecháme v lese odpadky. Ani dneska nepotřebuju žádný závětří. Vařím na liháči. Takže to funguje dobře. Je takhle podvečer, už pomalinku zapadá sluníčko. Aspoň tak. To si nemohli všimnout, jsem tady zase na kole. Tak je dobrý trochu zamíchat. Co to pořádně. Ten prášek, co ten obsah toho sáčku, aby se to pořádně v tom rozpustilo, aby to nemělo nějaké žmolky. A mohl jsem si to třeba dochutit, dát si tam třeba klobásku, ale to jsem jaksi pozapomněl. Za to se omlouvám. Dívejte, jak to faruje. Radimův liháček. Chtěl jsem dneska vařit na kostce, nebo si vzít dřivkáč, ale rozhodl jsem se dneska pro Radimův liháček. Osvědčil se a strašně mě moc oslovil ten lihový vaříč, jako je to super dobré vaření. Uvaří to strašně rychle. To super, no. Kandár a tohle je nějaký lindr. Mám ho od fanouška, od Standy. Teda od Pepy, pardon. Od Pepy, od Josefa Kopky. Toho bych chtěl pozdravit do videa. Takže používám nůž buď na rozhazování ohně, jakože špičku, jakože a je docela ostrý. A dneska jsem použil dneska na krajení cibule ten můj nůž kandár, který jsem dostal na Vánoce. A vidíte, už mě to buble. Už mě to buble. Zdá se, že už to asi mám hotové. Je to docela dost hustý. Takže si to jdu ochutit ještě. Jde vidět, že už i začíná být podzimní čas. Už začínají být podzimní barvy, zbarvovat se listí a podobně, celá příroda. Se podívejte, už to začíná. Něco žloutné. Šípek. Krásně. Už aj začíná pak ten podzimní počasí. Už jsou chladný rána. Docela dost. Za chvilku tady bude zima, možná padne sníh, uvidíme. Sluníčko už skoro téměř za kopcem,
příborek. Mám tu lžičku tady. Byl to dobrý kup, musím říct. Jsem to tam nemohl nechat v tom bazárku, jak jsem tehdy říkal. To pamatujete. To byla celá sada. Žička, vidlička a nůž. Pálí, pálí. Že se z toho kouře stojí. Chybí tam ta klobáska. Sakra. Taky podzimní. Večerní, no spíš večeře, zemňačka. Začíná být chladno. Začíná být chladno, tak jsem se musel trošku přioblést. Ono se to nezdá, ale fakt, že jo. Pitný režim si musí dodržovat. Taky. Někdy občas. Tak jsem si tady našel takovéhle místečko tady. Je takhle otevřený. Ale ideální. Tam máme východ sluníčka. A ta už sluníčko už nám zapadlo za mračná. Už není sluníčko, tak jsme mu dali dobrou noc. A my pojedeme asi domů. Dobře jsme pojedli. Tak si aj umyju kastrůle.
Takže já lidi, já jedu domů, mějte se krásně a zase u dalšího zase někdy videjka, zase někde v lese, vaření nebo něco nebo podobného, a nebo zase nějaký ty vylety na to mojí motokole. Takže mějte se krásně a užijte si života. Ahoj.